možná jeden granát, ale no, jak nevím. Když dva, ale... Kdyby to námrt, každopádně. Hej, vidím typka. Kde? Kam máme měřit? Tam na tu hlavní cestu. Pičo, ale ztratil jsem... Ne, stojí tam. Jak mě uma. 300. Co? Ale beru to zase. Trefil jsem ho. Ještě tam je jeden. V tom baráku. Ty piče, ztratil jsem ho. Je tam. V posledním okně vlevo. Bude taky 3 kilo. Vyběhl. Běží na hlavní. Ztratil jsem ho. Je vpravo tam vzřícení nějaké. A ten druhej? Ten je mrtvej. Ten tam leží na poli. Ty jsi zabil, jo? No. No, že jsi se ani neradoval, ty jsi řekl jenom. Trefil jsem ho. No, soustředím se. Dobře. A myslíš, že jenom škrápnu ty? Šant.